Zobaczmy, co to jest. Jaká časovka? No, je. Teď jedna byla časovka! Časovky jsou nějak moc blízko. No ale že s tím máte problém jenom vy dva, ty vole. Ne, nějaký záhadný, ty vole. Myslím, že jsou nějak blízko, ale já už koukám na to za parku, tamhle. Tam jedeš, časovka. Jo a jo. Ale jak si stojíte? Dobrý, zatím, pohodě. Zatím jedem, tam to je nejlepší výsledek. Super, já už jistě jiný. Jak bych se porovnávali časy nějaký? Akorát s Jardou. Až doma. No, říkám akorát s Jardou. Jo, akorát s Jardou, jsem bys favoritem. Jo, malinko koukáme, ale... Tak. Co, hlavně, že jede. Hele, nic, čau. That's fine. That's fine.